Takže já vás zdravím, já nejsem Lukáš, ale já jsem Pepa a dneska si vylezeme cestu 13. komnata, která je v Příhrazech, je od Coubalů, je z roku 84 a je hnedka vedle cesty psychoterapeut. Neuropatolog. No tak nic, asi znova ne. To můžeš dát, jo? To je dobrý. A, no tak jo, takže k prvnímu kruhu je to třeba nějakých 5 metrů. Leze se tam po super mardílkách, jenom je dobrý tam neudělat nějakou úplnou blbost, ale nemyslím si, že by tam člověk nějakou blbost mohl úplně udělat. Tam i vlastně pod tím, před tím cvakáním se tam nechá suprově sklepnout. Všechno je to z takových madílek. Potom cesta k druhýmu je zase po takových lištičkách a je dobrý si asi před cvakáním toho druhého kruhu odpočinout v takový díře, do který se člověk vejde skoro po rameno. A protože ten kruh už je cvaká z takový dvou až tří prdy a potom začne ta asi největší a možná i jediná obtíž té cesty a to je taková hladká stěnka přes dírky a přes tisky. Teďka jdu do té dvouprstové dírky, našlápnu nohu, na ty nohy není nic moc dobře vidět, ale je dobrý si to prohlídnout dopředu. Teďka půjdu doprava do takový lištostisku až sklepu. To je přesně on. Pak se poladí nohy, dá se levá ruka do vyššího bočáčku na dva prsty, poladí se nohy, dá se ruka vpravo do takový delší táh, do takový lištostisku, je to dost podobný chyt, jako je ten pod ním. Noha křížem na ten stisk, který byl předtím, to člověka úplně luxusně zamkne a může krásně šáhnout, to myslím, že je úplně... To mi docela fungovalo. A teďka úplně zmizej nohy a chce to ty nohy dobře poladit a držet ty dírky, no. Trošku si to chce asi najít, ale ta vrchní dírka, co držím levou rukou, tak zabírá spíš na opačnou stranu, že je to takovej napůl backhand, napůl normální chyt. Ještě jedna lištička a pak se jde do sokolíku. A tady ta noha na levou nohu je úplně na prd, takže to chce být v klidu a nějak to ustát. Teď, když je člověk v tom sokolíčku, tak už je, dá se říct, víceméně vyhrá to, pokud to člověk úplně nějak nespatlá. Vlastně teď tam jsou už dobrý lišty takový, nebo takový polodobrý, ale oproti tomu, co bylo předtím, je to super. Nechá se tam sklepnout, nechá se to trošku prodejchat a ta cesta k tomu čtvrtému kruhu, u kterého se většinou končí, protože zbytek už je lámavej a moc se to nedolejzá, tak už je vlastně docela v pohodě. Jenom zved k tomu čtvrtému je ještě takový trošku triky, ale tam jenom stačí si říct, že to člověk nemusí cvakat z toho chytu, co má u břicha, ale vlastně přešáhne to až do chytu, co je vedle toho kruhu a z toho se to cvaká už mega pohodlně. Ale dobrý zase předtím sklepat, protože po tom boldru je člověk trošku nateklý. Myslím si, že by šel trošku vymyslet ještě lepší program. Já jsem tohleto byl můj druhý pokus, co jsem v té cestě lezl a nějak mi to fungovalo, takže už jsem neměl potřebu to nějak vymýšlet víc než předtím. Tak. Nastoupám si, že se nechá trošku sklepat. Jsou to všechno takové stisky, tvrdí kyzíky, které se právě nad tím čtvrtým kruhem, jak se zalejzá na hranu, změnějí už trošku jako rozchrast, tak asi je škoda, když jde člověk spíš jako
spíš po těch zajímavých krocích, potom tam nějak třeba tu skálu olamovat nebo tak, ale vlastně myslím, že je to v pohodě si to dát ke čtvrtýmu. Tak tohle je ten chyt, ze kterého se to super vycvaká. Levou nohu na super stup, to člověka zamkne, cvakne a je to vylezený. Tak tohle je 13. komnata od Coubalů. A vpravo teda neuropatolog a ne psychoterapeut, ten je ve skaláku. To mám taky zapytlený.